Na TikToku máme nový brikule. A opět se našel způsob, jak obejít TikTok algoritmus na to, aby se na TikToku objevovaly obrázky, které by tam být neměly a opět se jedná o NSFV obrázky, neboli obrázky plný nahotinek. Ať už se jedná o nějaký 3D modely, anebo kreslený v obrázky, anebo normálně fotky někoho. O tomhle mě někdo z vás informoval buď na Instagramu nebo Discordu, teď si úplně nejsem jistý, ale moc děkuju, protože tohle je věc, která by mi kompletně unikla a je to vlastně o tom, že se to využívá a zneužívá přes filtry. Protože na TikToku je stovky tisíc filtrů, který můžete aplikovat, ať už jsou to různé barvičky na obličej nebo nějaký samolepky, nebo pak nějaký víc brutálnější efekty pomocí umělé inteligence a tak podobně. A není vůbec složitý právě vytvořit takovýhle efekt. A teď právě týpeček, který má uživatelský jméno Chris podtržítko Fortnite začal dělat tyhle ty filtry, které kolujou skrz TikTok. Jedná se právě o filtry, které jednoduše dají jenom obrázek na vaší hlavu a v tom obrázku se nachází něco, co by na TikToku být nemělo a právě se jedná o NSFV obrázek. Not safe for work, není vhodné pro práci. Týpeček to zneužívá velmi dost, protože těch použití u nějakých filtrů je hrozně moc a když se takhle můžeme podívat na ten jeho účet, tak vidíme, že u různých TikToků má třeba 400 000 přehrání, 220 20 100 tisíc, 90 tisíc a tak podobně, takže to tam jako docela dost lítá a hodně lidí využívá právě tyhle ty filtry, aby tvořili nějaký videa a ukazují, co zase na TikToku je za bizární věc. Já jsem tohleto proskoumal víc do detailu a řekl jsem si, že mě zajímá, jak jednoduchý je vytvořit takovýhle efekt a jak jednoduchý je vlastně obejít filtr TikToku, protože nevím, jestli ten filtr neprochází, jak to říct jinak, aby to dávalo smysl, nevím, jestli ten bot neprochází i ty filtry na TikToku, že je nebere jako součást toho videa, ale bere je něco, co je na tom videu, takže nekontroluje ten samotný filtr. Možná vypadá to takhle, protože tam prochází dost divný věci přes ten filtr a já jsem si právě stáhnul přímo TikToku aplikaci Effect House, která je o tom, abyste mohli tvořit efekty. A během tří Minut jsem dokázal postavit tohle. Jde vlastně o to, že tady máme sticker na obličej, takže samolepku na obličej, v které je nastavená jedna textura. A pak jsem na tu texturu akorát tady vpravo dole přidal interakci a interakci na kliknutí obrazovky znamená to, že se začne cyklovat mezi více obrázkama. A ty obrázky jsem pak přidal tady ve spot. A teď, když kliknu přímo na ten TikTok, na tu obrazovku, tak můžeme vidět, že se náhodně přepínají random obrázky. Tohle trvalo vytvořit přes tu aplikaci 3 minuty. A pak jenom můžu tady kliknout vpravo nahoře na submit a poslat to na TikTok, počkat, až se to zveřejní a už to člověk může používat. Můžu to tady i otestovat přímo na mojí kameře, ale můžete vidět, Teď se moje kamera sekla, protože jsem jí měl zaplouf OBSku, ale jde to. A takhle jednoduchý je zase něco obejít na TikToku. Stačí k tomu prostě jedna aplikace na kompa, stačí k tomu tři minuty volného času a můžete vytvořit takovýhle filtr, kde akorát místo těch obrázků, co jsem tam dal já, dáte obrázky, které jsou nějakým způsobem proti pravidlům TikToku a TikTok to zase nějakým způsobem nekontroluje. Takhle jednoduchý je většinou vždycky obejít ten filtr toho TikToku. Trvalo to tři minuty. Takže zase opět tady máme něco na TikToku, co si říkám, že lidi jsou fakt kreativní. Lidi fakt nachází kreativní způsoby, jak obejít. Uh, filtry na TikToku, toho bota. Jo? Ne filtry jako filtry na obličej, ale filtr toho bota. Hrozně složitý video tady to vysvětlovat, protože filtr bota je jedna věc a filtr na TikToku je něco úplně jiného. A teď ty dvě věci se jmenují stejně. Nevím, jak to jinak vysvětlit. Takže opět, co vy můžete dělat, je zase nahlásit tyhle ty filtry, pokud na ně narazíte. Myslím si, že na TikToku opět vydrží jenom nějakou chvilku, protože tohle je věc, kterou TikTok velmi jako často řeší, často tam lidi zneužívají tyhle ty funkce, často lidi nachází nový způsoby, jak obejít ten algoritmus, aby se ty účty a videa nezabanovaly, ale zase na druhou stranu často to tak TikTok nějakým způsobem jako rychle vyřeší a začne to ten bot kontrolovat nebo prostě odeberou tu funkci a tak podobně. Předpokládám, že ten filtr jako neodeberou, protože je to taková klasika, která se tam využívá dost často, takže předpokládám, že spíš upraví nějakým způsobem toho bota nebo zabanují ty účty, které tohle dělají. Možná to nebudou nějak moc hrotit, prostě jenom dají bany a je hotovo. Jo, ale je to zase bizárek, který se na TikToku teď jak jsem vás tady o tom chtěl taky informovat. Protože mi to přijde zajímavý, jak lidi přicházejí na různý způsoby, jak tohle prostě obejít. A filtry už se vlastně zneužívali dřív. Měli jsme ten filtr, kde se zobrazovaly ty dva obrázky a vy jste pomocí pohybu hlavy hlasovali, jaký se vám líbí víc. A v tom filtru právě byly taky nějaký ten SFV věci. Jo, nějaká ta prostě pornografie. Takže zase tady máme teď akorát jiný způsob, jiný filtr, kde musíte kliknout, protože ten hlavní obrázek, který když u toho filtru otevřete, tak můžete vidět, že vždycky bude díky, ten default, ale potom, jak proklikáte, jak sám tam zobrazují jiný obrázky a tam je právě ten problém, že, ze začátku jenom v náhledu ten filtr působí nezávadně, nic špatného na něm není, ale jak pak začnete proklikávat ty obrázky, tak se tam najednou začnou objevovat nějaký věci, které by tam být neměly. A takhle jednoduchý to dneska je. Já si myslím, že jsem vám takhle zase zmínil, co je novýho na TikToku, co divného se teď děje. Taky vás všechny chci přivítat v roce 2024 a začali jsme hned nějakým bizárkem na TikToku. To si myslím, že už znamená, že tenhle ten rok bude velmi zajímavý. Takže já moc krát děkuju za vaši podporu, děkuju za vaše zhlídnutí za poslední rok a u tohohle videa. Děkuju za to, že tady jste, že mě podporujete jak na Forenders, tak Patreonu. Od posledního videa se vás tam přidalo hrozně. Já jsem taky upravil konečnou obrazovku tady u toho videa, takže uvidíte nový kredit kde kreditu všechny lidi, co jsou na Patreonu a Forenders. Pokud se přidáte, budete v nich taky, akorát je aktualizuju jakoby jednou měsíčně. Takže občas dřív, ale většinou to nechávám na jednou měsíčně. A pak jsem udělal novou outro obrazovku, kde je pěkná animace. Takže vydržte si do konce videa. Já si myslím, že to je takhle všechno. Děkuji moc krát za vaše zlídnutí, děkuji moc krát za vaši podporu. Nezapomeňte ještě čeknou G2, kdy si koupíte velmi levné věci za velmi levné peníze a my se uvidíme u dalšího videa který bude snad co nejdřív. Moc krát děkuju a uvidíme se příště. Zatím šego.